Opäť vás všetkých srdečne vítame pri sledovaní podcastu Kajot Games o novinkách, o online hrách a ak ste sledovali našu pilotnú časť, v tejto budeme rozoberať ďalšiu novinku, hru, ktorú o malú chvíľočku prezradia tí najdôležitejší vývojári, ktorí prišli až z Českej republiky. Moje meno je Michal Domonkoš, dnes som tu ako moderátor v netradičnom priestore, opäť je to dabingová réžia, keďže sa venujem aj dabingu a budem spovedať Honzu aj Mareka, takže chalani, čaute. Ahoj. Čaute. Honza, otázka na teba. Skús nám možno predstaviť Kajot providera, ako vznikol, aké hry vyrába a aké je jeho cieľové publikum a kde vlastne môžeme tieto hry hrať. Tak Kajot je český výrobce a poskytovatel kasinových her. Zabýváme se zejména vývojem a dodáváním výherních automatů do kamenných a online kasín. Určite vyhrávajú? Ano, samozřejmě. Dobre. Samozřejmě. Vznikl v roce 1996, takže už jsme na trhu poměrně dlouho. To je dost dlouho. Poměrně rychle jsme se stali vlastně špičkou v dodávání her společně s dalšími společnostmi, jak pro Československo, tak i pro zahraničí. A kde všade môžeme hrať teda tieto hry? Tak primárně určitě Československo a dále spoustu trhů, když řeknu takhle nějaké příklady, tak třeba Chorvatsko, Nizozemsko a tak dále. Máme tu teda ale ešte aj tvojho kolegu, ktorý je Marek, ty si hlavne vývojár a skús nám predstaviť teda tú novinku, ktorú som avizoval, hra Simply Hot 100 XL. Pre akého hráča alebo pre akých hráčov je určená? Simply Hot 100 XL je fruitová hra. Tím je Veľa spíš, ovocia, veľa. Přesně tak, tím je spíš předurčená pro ty tradiční hráče, možná trošku zkušenější hráče a jsou tam fruitové symboly, speciální Joker Bar, který je jako Wild a Scatter, který dává speciální výhry. Aký je tvoj obľúbený symbol ovocia? Já mám rád melon. Melon. A ty, Honza? Třešně. Trešne, počkaj, v slovenčine sú to čerešne. Třešne, čerešne. Ďalej sa skúsme možno zamerať na to, čo aj mňa ako laika zaujíma, koľko valcov, alebo ako ovplyvňujú vlastne tie valce celkovú hru. Koľko valcov má Simply Hot 100 XL a teda či je aj toto nejaký dosah na väčšiu alebo väčšiu šancu vyhrať? Simply Hot, celá ta série má 5 valců, na každém jsou 4 symboly. A akorát se ty jednotlivé verze liší počtem linií. V téhle konkrétní je 100 výherních linií, ty jsou fixní. 100? Ano. Takže celkom veľká šanca vyhrať. Hej, tím, že je tam více linií, tak hráč může vyhrát jednak častěji a jednak o trochu více než v těch předchozích pravděpodobně. Ale všechno je to o štěstí. No, to je vždy, ale tak tá šanca, už teraz si ma celkom nažavil, že hneď po tomto podcaste si vyskúšam aj ja túto hru, keďže ju máte aj so sebou. A samozrejme, u nás stále beží aj demoverzia, respektíve nielen za nami je táto hra, ale môžete si ju zahrať kedykoľvek. Aký bonus má hra Simply Hot 100 XL, ak teda má nejaký bonus? Bohužel bonus nemá, ale proto je taková Simply. Simply to znamená jednoduchý a chtěli jsme tím zjednodušit pravidla a spíš dát nějakou váhu dynamice a rychlosti té hry. Je pre teba zaujímavejšia hra bez bonusu alebo s bonusom? Já mám rád bonusy, ale určitě jsou hráči, kteří preferují čistě takovýhle válcový hry bez bonusovky. Honza, ako je to u teba? Já bych řekl, že pro mě osobně určitě taky radši bonusovky, ale pro ty tradiční hráče, co už hrají nějakou dobu, tak si myslím, že ta Simply Hot 100 určitě je zajímavá. Tak som zvedavý, ako to chytí mňa hneď po rozhovore. Poďme na ďalšiu otázku. Bavíme sa, že bonusy áno alebo nie. Aké bonusové symboly má táto hra? Tady je teda ten Joker Bar, funguje jako divoký nebo wild symbol a ten umí nahradit všechny vlastně ostatní symboly ve hře. Pak je tam ještě symbol Scatter, který může padnout úplně na kterýmkoliv válci a stejně se započítá výhra. Tady nemusí být na té nějaké konkrétní ze 100 linií. Možno nás nesledujú iba takí tí nadšenci a profi hráči, profi online hráči, ale sleduje nás nejaký like, preto dám takú
otázku do pléna, aby ste vysvetlili svojím spôsobom, čo znamená slovo volatilita. Volatilita je určitě vlastně nějakou vlastnost hry, kdy s nízkou volatilitou jsou častější, ale dejme tomu menší výhry. A s vysokou volatilitou jsou ty výhry méně časté, ale o to můžou být vyšší. Ale nicméně ta výška výher nejde jako úplně ovlivnit, je to jenom o nějaké frekvenci toho, jak ty výhry padají. Je to aj v tvojej kompetencii, keď si za vývojom tejto hry a nastavíš, že toto bude teda klasická, štandardná, alebo tuto to musíme skomplikovať tomu hráčovi, aby to nebolo také easy? Ano, už někdy na začátku si řekneme, co od té hry očekáváme. Pro ty hravější hráče jsou právě ty hry s tou nízkou volatilitou. Je to víceméně pro ty začínající hráče nebo pro ty neskušené. A ty, co si rádi vlastně počkají na ty velké výhry nebo vyšší výhry, tak pro ně děláme ty hry s tou vyšší volatilitou. Čiže ak sa bavíme teda konkrétne o Simply Hot 100 XL, akú volatilitu má táto hra a ako ovplyvňuje hru volatilita? Tahle stovka tam má nízkou volatilitu, tím pádem jsou tam výhry, dejme tomu statisticky, každou třetí a čtvrtou otočku. Jupi, takže ja určite dnes vyhrám, hej, po tomto rozhovore. Určite. Poďme ďalej. Aká je teda ale maximálna výhra pri tejto hre? Tak ta se blíží k 4násobku. 400 násobku, pardon. No práve teraz som sa chcel spýtať, takže nie 4, to si nám celkom akože demotivoval a motivoval. Dobre, Honzo. 400 násobku, není to teda úplně nejvyšší číslo, ale tím, jak říká Marek, tou volatilitou, tak o to větší je šance, že ta výhra padne. Tebe sa to, keď si vlastne aj testoval alebo hral, a ako často si sa dostal vlastne k tej najvyššej, alebo tomu najvyššiemu bodu? Už si dosiahol 400 násobok? Já jsem měl smůlu, takže ne. A čo ty, Marek? Já jsem měl asi dost štěstí a blížil jsem se těm 400. Takže ja verím, že možno ma nejak nakonfigurujete obidvaja páni a po rozhovore si to vyskúšam aj ja. A ako sa hovorí, ako funguje napríklad pri nielen tejto hre, ale celkovo pri hrách to šťastie začiatočníka alebo takého úplného lajka. Je aj možno toto niekedy prihliadané pri tom vývoji tej hry, alebo je to čisto ako sa hovorí, že to je začiatočník, ten má teraz šťastie, chytí ťa tá hra a potom už budeš iba prehrávať. Čo je na tom pravdy? Tak to je asi jako nevyvrácený mýtus, ale my ty hru samotnou nemůžeme nějak ovlivnit. Když ji v jednu chvíli hraje třeba 5000 hráčů, tak to, aby jsme ovlivnili, tak na to bychom museli mít zvlášť firmu asi. Takže nedá sa to. Nedá sa to. Naozaj je to o šťastí. Nedá sa to. Uvidím ja, ako mi to pôjde, ale to sa dozvieme možno až v ďalšej časti nášho podcastu. Poďme na ďalšiu otázku. Je na tejto hre aj nejaký jackpot? Ano je, respektive po celém Slovensku v hodně kasinech už máme spuštěný náš Joker bonus, nebo dá se říkat i Joker jackpot. Je to vlastně 4úrovňový jackpot, který pro hráče může padnout v jakékoliv Kajot hře, kterou má kasino aktivní. A blížime sa opäť do záveru nášho krátkeho podcastu. Prečo, naozaj prečo, by si hráči mali túto hru vyskúšať? Toto je otázka na obidvoch. Začneme možno Marekom. Prečo? Proč? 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 Já se ptám proč. Myslím si, že protože je taková svižná, má tu nízkou volatilitu, takže fakt jsou tam časté výhry, můžete vyhrát poměrně dost a je příjemná. A teraz Honza, ty ako starostlivosť o zákazníkov, čo je tvojou úlohou, daj možno ten odkaz aj našim divákom, prečo by si to teda mali vyskúšať? Tak já bych řekl, že ta hra je jednoduchá na pochopení. Tím, že tam nejsou vlastně žádné bonusovky, tak jde vyloženě jenom o výherní kombinace. Až do 4násobku, alebo 400 násobku. 400 násobku. A řekl bych, že ta hra je udělaná tak hezky plynule. Má příjemné zvuky a pro hráče je taková, řekl bych, uklidňující. No, tak ďakujem vám za vaše odpovede. Veríme, že sme vás navnadili. Čo viac dodať? Veľa šťastia, veľa výhier a čo začať, alebo ako začať? kajodwin.sk a ideme hrať. Takže príjemné hranie, ďakujeme za pozornosť a tešíme sa opäť na ďalšie časti podcastu. Kajot Games, kajodwin.sk. Čaute.
Ďakujem páni za pekný rozhovor. Taky děkujeme. Taky díky. Dovidenia. Dovidenia, nashledanou.